já jsem Jožo Brejka a dneska tady máme novou sérii tady společně s Maky. Čus. Máme tady momentálně nový modpack, který se jmenuje Stone Block 2 a v podstatě odčím je ten modpack. Maky, povíš nám to? Prostě máme jenom stone a zvětšujeme si svoji duznu. Jo, v podstatě, já bych to možná popsal jinak, že v podstatě je to něco dělaný jako skyblock. Ano, máme tady questbook a děláme prostě questy a jo. Jdeme dál a dostáváme věci. Přesně tak, no, je to v podstatě jako skyblock, až na to, že to je všechno dělaný jako ve stonu, že jste, jako, že jste v podzemí. A jo. Nemůžete se v podstatě nikam jinam dostat, jenom že si můžete vykopávat prostě cestičky a dostávat se jenom prostě dál. Jenom prostě samej stone. Jo, přesně tak. Jenom stone a možná potom písek a něco jiného, no, uvidíte prostě sami. Nicméně, bude to hodně, jak to říct, hodně těžký si myslím, hodně modů tady je novejch. A jak už si můžete i všimnout, máme tady nový mazlíčky. Maky tady má Petroka, má prostě svůj vlastní kámen jako mazlíčka. Jo. Já si v podstatě můžu dělat to samý, čuš na to, mám taky Petroka. Ale nevím, proč jsem mračej. Já taky nevím, taky zvláštní prostě mračící typy jsou to. Ale dost by mě zajímalo, jestli si ho můžeme třeba potom nějak upravit nebo takhle. Lidi, jestli víte, jak si ho můžeme přejmenovat nebo nějak upravit, napište si nám do komentářů, bylo by to super, protože vůbec nevíme, co s tím máme dělat. Jo. A ně k čemu to je, že jo. No, to taky nevím. A mimochodem, tato série bude vycházet pondělí a pátek. Viď? Ano, přesně tak. Každý pondělí a pátek. Ano. Pondělí u Wendy, pátek u mě. Jo. Nicméně, počkej Maky, vem si teď to stonium do ruky. Já už na to koukám. Teď to stonium, když právě na to klikneš, tak by si ho prej můžeš ochočit. Ale! Best Friends Forever mám achievement. A já teda jako... Počkej, co? Víš, on už se usmívá! Jako do... Pravým tlačítkem na něj furt klikej. Na něj. Už nemám. Na, pomalu to dělej. Jo! Už se směje! Právě, už se směje. Už mám jenom jedno. A ty máš jiný ksichtík. Ukáž. Já mám jiný taky, koukej. A jo, mám lesčí. Ne. Jo. Ty máš háčku, já mám úsměv. Ten máš ještě jeden. Díky. Okej. Nicméně. My začneme teda nějak, začneme teď dělat nějaký questy a samozřejmě pokud se vám bude ještě jako líbit, pokud se vám bude líbit ta série, budeme moc rádi, když nás podpoříte lajkem, nebo budete ještě sdílet tu celou sérii. Kdyby tady byl třeba na začátek lidi 1000 lajků, bude to vážně paráda a nezapomeňte se kouknout i k Maky, když tak další díl vyjde teda v pátek a budete ho když tak mít i dole v popisku videjka. Takže budeme moc... Mám první quest. Ano, budeme moc rádi, když se koukne. Co jsi udělala? Potřebuješ to... já ti to dám. Okej, počkej, dej mi tak questbook. Máme jich mít možná 16, jasně, takže si dám... A dostaneš tohle. Random reward. Co zůstala? Já jsem dostal simple tohle. Simple sec mil. Já jsem dostal spawner changer, nevím co to je. My dostáváme asi každé jiný věci, to je hustý. Tam máš random věc, že si můžeš jakoby získat. No, nicméně, ale je super, že se můžeme jakoby řídit tady těma questama, že nemusíme jakoby tak nějak jako řešit, co tady vůbec budeme dělat. Co pak? Otevři to. Okej, okay. Tak to vůbec jako totálně nevím, k čemu sakra tohle je. Já taky ne. Simple suck mill. Radši to nechám zatím u sebe. Radši jo, když tak bude. Nevím, k čemu to je. Do nějaký česky to pak dáme. Jo. Okej, okay. Takže další quest, že si máme udělat... Dát cobblestone, to uděláš z těch brňavých, co máš. Jo, takhle v podstatě, když dáte 4 do kolečka, tak máte v podstatě z toho kobl. Mám teďko 5 koblů. Super. Kolik jich máme mít? 12? Jo, 12. Jo. Já bych mě ještě počkej, zajímalo. Hele, já tam mám 41%. Takže my si to ani dávat nemusíme. Počkej. Docela zajímavý. A počkej, já se schválně ještě jenom rychlosti Maky kouknu, jestli si náhodou nemůžeme propojit tyhle ty questy. No já si myslím, že to máme propojený, protože já tam napsáno 41% cobblestoneu. Mám taky 41%, no. Schválně, takže evidentně asi jo. To je docela zajímavý, takže počkej, možná, tady když, máš to, další. Když to splníš musím ty, něco udělat. Okay, když to možná splním teďko já, tak v podstatě u tebe se to možná taky splní, ty si jenom vezmeš reward potom. Jo. Docela zajímavý. Kolik máš? Mám, nevím, počkej, mám teďko 8 jich vytvořených a udělám teďko další jeden. Šup, mám jich teďko 9, teďko a mám... A kolik potřebuješ na? 75%, jo. Počkej, jdu se ti kouknout, 75. Super, takže to fakt funguje. OK, hele, mám to splněný. Dobře, jdu se kouknout. No, jo, mám tam, jo? Random. Paráda, tak to je super, že můžeme v podstatě, mám? Že ty questy se nám dělají takhle, no. Co mám máš? Hammer. Já taky.
Aha, in Warhammer. Jinak, abyste věděli, k čemu je tohleto. O, oh, to kope. 3-3. Tak, to je dobrý, co? To je fakt pecka. Tak to neplácej, wow. Kopej 3-3. No počkej, tak si uděláme potom nějakou džuznu, že bychom třeba někam potom pokračovali, ne? Jo. Tak to dělej to, aby jsme fakt jako, víš jak to myslím, aby jsme takhle pokračovali dál. Aby jsme jakoby, jak to říct, no pod sebou neměli děury tady. Pokračuju dál. Jo. Jinak počkej, Maki, teďko ano. Si ještě vezmi, tohle ten quest jsme teda udělali. A teďka už děláš kabel. Jo. Jo, počkej, to bych možná mohl říct, že v podstatě i tady tyhle ty hemry fungují, to jsme už tady zkoumali, když máte kobl a vy, když to vykopete tady tím hemrem, tak to je jiný hemr zase asi. Vypadá to asi, takže Mendo, to je zase udělala jsem ti quest. Jiný hemr, co jsi udělal? Udělala si ten, krafťák máme, nice. Jo. Akrát teda, jo, random reward, paráda, co jsi z toho dostal? Já jsem dostala kosky. Já jsem dostal tohle. Já jsem dostala kosky. To jsou světla! Ne, Maki to stejně neměla dávat. Proč? To je chance cube. A to může klidně vybuchnout. A může to rozbít? O! Ježíš, co děláš? Co to je? Co to dostala? Double compressed gravel. Jo, z toho něco zase uděláš. Počkej, když to takhle dáš do tohohle, tak z toho máš compressed gravel. A když tam dáš kompresovaný gravel, tak z toho máš 9 gravelů. Jo, takhle. Chápu. Oh, hele, čuč. No, co? To je vidět. Vidíš to? Co? Ty kably tady? Ne. Nevidíš? Ne. Tak nic. Ale jo, počkej, když do toho vlezu, tak jo, promiň. Já jsem myslel jako na tom. No, nevadí. Hele, jenom chci říct, že ještě Maki, uděláme si tady, uděláme si nějaký ten hammer, protože tady ten Invar hammer, to je teda jenom na to, aby jsme teda mohli 9x9, sorry, 3x3 ničit, ale rozbíj pak tady to. Existuje jiný hammer. Hele, mrkev, schovej jí. Díky. Pak tady existuje ještě jiný hammer, který v podstatě, já to říkal, TNTčka, sakra! To si děláš srandu ze mě. Žiju. No, a mně se to teďko laglo. Hele, okay. Tady máš hrobeček. A, no, ty taky někde, ne? Určitě. Ne, já jsem neumřela. Aha. Dobrý, co? Tak to jsi měla docela štěstí. Ale dobrý, já jsem získal věci zpátky, protože máme ten hrob. Jak mám udělat světlo? Dobrý. No, ty nemáš torčku? Ne. No, tak to jsme v řiti. Sakra. Vidíš, ta jsi zbustobila. Ne, ale. Sranda. Maki, počkej, ale teďko tady neblbnem, chci jenom říct, že v podstatě musíme si teda udělat nějaký ten, hammer, aby jsme si teda mohli ještě tak tam dělat nějaký ty, no, aby jsme třeba tohoto mohli vykopávat, to nemůžeš vykopat rukou, právě. A právě teď ten Invar hammer, ten kope 3x3, my si musíme udělat hammer, který kope 1x1, ale a vykopává máš tyhle ten věci. Nemám, protože jsi ho zničila. Aha. Tak tady máš druh čaj. Právě my potřebujeme tady získat dirt teďko momentálně, to máme quest na to a to právě potřebujeme, právě ten speciální hammer. Takže, počkat, ježes to takhle. Počkej, tyčky si dělaj takhle, no. Z jedný Maki, ne? Počkej, neklikej tam furt, to je furt, já tam něco volím, co se snažím a vidíš. No už můžeš. Takhle se dělaj. Jo? Jak normálně ze dřeva. Dej to pryč. Jsi to ven? Já to nevidím. Co? Já to nevidím. Víš? To je divný. Teď no, už je mám. Zajímavý. No nevím, já jich mám 12 teďko momentálně. Takže okej. Udělej si tam teda nějaký věci. Čekaj, jak se dělá? Co? Hammer. Jinak. Počkej, Maki. Takhle se dělá. Jo, už vím. Ne, takhle se dělá. Aha, super, tak paráda. Jsem chytřejší. Takže takhle, tak. OK, tak a to je ten stone hammer, který my právě potřebujeme. Když v podstatě jo, s ním vykopete právě kobl, tak získáte gravel. A když s ním vykopete gravel, tak získáte dirt, což je prostě paráda. A teďko jsem mi zároveň udělal další quest, Maki, můžeš si ho splnit zase. Jo, už na to. Random reward. A ještě tady máme to s tou čestkou, kobl stone chest. Mm-hmm. To ale teda vůbec nevím jak. Jsem to dostala.
Vůbec totálně nevím, jak si máme vykraftit cobblestone česku, schválně. Zkus čest... to napsat si. No, já už tady teďkom tady píšu. Akorát, jo, tady, cobblestone chest z cobblestone partu. A cobblestone part se dělá ze dvou cobblestoneů, jasně. Takže to uděláme v pohodě. Pak já to teda vykraftím, jo? Takže takhle, potřebujeme jich momentálně 4. A já dělám už ten další quest, budu. Tu takovou tu tyčku. Ještě jsem tam to nekoukal, ale oká, hele. Maki, máme to, jo. Máme čestku. Můžeš tam když tak dát nějaký věci. Už máš i tu tyčku. Dělá se vlastně, že dáš kabel. Koukni do toho. Koukni do... Co to? Hned? Jenom koukej, co jsi tu tady dal. Koukni dovnitř. No. Co to je? Stone Crook? To je, když budeš mít vlastně dirt. No. Tak z toho uděláš saplingy. Jo, takhle. Takže, počkej, já mám dirt, tady dva. Nějaký, já mám jungle zrovna. Jungle sapling mám. Ano. A oukovej. Protože tam je pak questík na ty saplingy, víš? Jo, počkej, tak schválně. Jo, crooked, random reward, random reward. Hele, dostal jsem za quest redstone furnace. Až tak? Mhm. Okej, počkej, toho. Teď máme fotosyntézu, máme získat 16 random toho, dřeva. Ano. Takže musíme v podstatě teďko nechat vyrůst strom, ten náš momentální quest. A může být random nebo musí být random. Oak wood? Je to úplně jedno. Jo, jaký? Je to jedno. Já mám 3 dark oak. Ty dávají veliký, že jo? Jo. Máš to? Dirt? Nebo ne? Jeden. To asi stačí, ne? Počkej, kam teda dáme teda to... No, kam je dáme? Do prostřeta by byl. A nebo by to chtělo to udělat ještě nějakou speciální místnost? No, zatím bych to nechala takhle. My jsme teoreticky mohli potom se někam jakoby přemýšlet, no, že bychom si... No určitě pak jo, ale zatím bych... Kurňa. No, mohli bychom si právě udělat nějakou potom místo speciálnou. Uvidíme. Jenom já bych tady teda, nevím jak odstranit tyhle ty smrti. Já tady mám tady jakoby tu smrt, mám ji tady napsanou, že jsem tady umřel. Když tak mi nějaký můžete napsat lidi, čím se to asi odstraňuje. Já vůbec to totálně nevím. Ťukám ječko, čím se to normálně odstraňovalo, ale... vůbec nevím, tady jsou advancementy, to nic. OK, takže teďko máme v podstatě quest jenom na tyhle ty teda, na ty stromy. Takže si v podstatě teďko můžeme dělat jakoby co chcem. Maky, jestli chceme, můžeme teďko tady... Fakt dělat co chceme, jednoduše. Cože? Že můžeme dělat co chceme teďko. Asi jo. Zvláštní teďko, já jsem viděl nějaký takový, jak to říct, hvězdičky. Hvězdičky. Kolem toho stromu. Kolem stromu? Jo, počkej, shiftem a on vyroste. Aha. Můžeš u něj shiftovat. Tak to je poprvé, co teda takhle vidím, takže když budeme jako u něj takhle shiftovat, tak on vyroste rychlejc, jo? Jo. No, tak asi uslyšíte moji klávesnici. To je dobrá kravina. Okej. Okay. Tak schválně za jak dlouho vyroste lidi, já tady budem teda shiftovat a doufejme, že teda vyroste teda, protože tohle je fakt divný. Okej, lidi, už se to konečně postavilo, aká takový trošičku rozdíl s tím, že my jsme tam teda teďko dali normální dřevo, protože, jak to říct, tam ten sapling nešel prostě vyrůst, furt nechtěl vyrůst, takže to bylo dost divný. No, jinak Maki, mě napadla jedna věc, možná bychom si mohli z toho udělat čárkou, co ty na to? Jo, to asi jo. Nice, to spadlo celý znova, takže jo, hele, tak počkej, já tě poprosím. Hele, shiftuju toho. Víš, jak ti udělám tu? Chceš torčku? Jak? Jak uděláš torčku? Jasně, takhle vypal to. A čím bys to vypálila? Dřevem. Aha, dobře. Ale potřebuju... Dá se udělat torčka z jo, dát. Máme železné torčky. Teda železný, kamenný. OK, tak super, tak to tady trošičku osviť, ať konečně máme to. A já jdu teďko shiftovat zase. Budíš světlo. To bylo rychlý. Počkej, tak zatím sekej, já to trošku tady vysekám a pak sem dám... Co tam dáš? No, budu dělat zase, abysme měli... Počkej, já mám ještě dva stromy.
Já si myslím, že bychom možná si měli udělat nějakou teda Stone Farmu. Stone Farmu, tu Tree Farmu, co ty na to? Mohli bychom. A protože chceš ono, hned teď? Mohl by se to jako celkem hodilo, anebo to uděláme až u tebe? Já bych to udělala až u mě. Dobře, tak to uděláme až u Maky, uděláme u Maky takovouhle Tree Farmu, protože ono se to celkem jakože hodí. Když se tak vezmete, jakože tady máte neustále mít ty stromy. No, trošku to tady z nějaký strany. Hele, i ty jablka ti... No, ty jsi mi vzal všechny jablka, já jsem je vyhodila. No, ty máš. Promiň. Otvoro. Tak, super. Tak... Počkej, kolik máš dřeva u sebe? Dva. Tak mi ještě tak hoď, já, aby jsme u sebe měli teda těch 16 dřeva, potřebujeme už teď chviličku teda u toho shiftovat, ať splníme právě ten quest. Tak, super, ještě potřebujeme momentálně 4 dřeva, takže to snad teď momentálně vyjde, si myslím. A půjdeme teda rovnou hned dál, půjdeme dělat zase nějaký další questíky. Tak, hoď mi to ještě tak. Děkuji. Tak a můžeš si to rovnou splnit, takže random jo. Reward zase. A můžeme teda, tinkering, ajajaj, make the tinker's station, ježišmarja. Ale dostal jsem úplně stejný tohleto. Co? Tohleto, co máš. Jo? Tak jsem dostal. Já právě vůbec totálně nevím, jako co to je, můžeme to zničit pickaxe. Možná bychom si mohli dělat základní ty věci, co ty na to? Jakože jo, ale rovnou už kamenný. Jo, no tak to je jasňačka, že jo. Ale počkej, tam to potřebujeme teda asi ty normální sticky, viď? Jo, ty nemáš dřeva, viď? Počkej, takhle si můžeš udělat normální 16 sticků, to je hustý, ty chceš ti, abych ti to rovnou udělal? Jo. Dobře, takže tohleto, chceš sekeru? Jo. To se bude hodit taky, jasný. Takže rovnou ti udělám takhle taky a... Ještě sobě si udělám normálně. No, pickaxe asi je zbytečný, co? Asi jo. No, i když. Vezmeme si ho, kdyby náhodou. Dobrý, já už jsem z té jeden udělal, takže hele, super. Jak to tam je takhle daný, to je hustý. Ok, Maky. Tady máš věci základní. Dobře. To se nám stranou. Počkej, dej do česky dáme teda věci, které vůbec totálně nepotřebujeme zatím momentem, vůbec třeba jako já jsem tam dala ty, co jsme jakoby dostali. Jo. Torch Launcher, co to je? Maky? No. Koukej. Co to je? To je normálně launcher, že můžu střílet torčky, jasný. Počkej, schválně na strop. Dobře, sorry, na strop to vlastně nefunguje, pardon. Dobře. To je určitě, dáme nahoru. Jo? Yeah! To je super! To je hustý! A víc je zvláštní? Aha. Já žádný torčky u sebe nemám. Takže... Jako jak to mám chápat do háje? Nevím, ale už mám dvě redstone furnejsky. Jo, a ono se to docela... Musím říct, že se to docela jednoduše kraftí. Sice potřebuješ dva goldy, a potřebuješ dvakrát block of coal, ale... Je to super, si myslím, hele, šup. Spavnul jsem další točku. Tak jo, dobrý, to si tady tím pádem určitě nechám, teda jako to je superová věc tohleto. Tak, chtěl jsem říct, že tady na, jo, tyhle ty candles, já jsem to teda chtěl dát pryč, to potřebujeme právě na to ten pickaxe. Ano. Takže já to hodím tady do té čestky. Spawner changer to taky momentálně teda podle mě zatím nepotřebujeme. A nějaký ty saplingy dáme asi momentálně sem. Tady karotku, tu tam taky dáme, jasný. No okej, co tady teda máme dále v questbooku? Momentálně máme teda další quest, který je teda Silk Road a pak tady máme Tinkering. Tinker's Construct, která momentálně teďko řešit nebudem. To je fakt složitá věc, sice jako jo, můžeme si potom dělat svoje vlastní customizované věci, ale do toho se teďko asi nějak jako pouštět nebudem, protože to je fakt nadlouho. Další, co tady teda je? Je teda teda Silk Road questline a collect string from silkworms. Co? Maky, my máme získat prostě ty, jako látku z nějakých červů. Mám tohle. Co máš? No, jo, na to je ten quest potom. Jo. Takže máme první věc. A chceš říct, jak se to dělá? Co? Chceš říct, jak se to dělá? Jakoby já v podstatě vím, ale tohoto zrovna to je stencil table, no tam se dělají ty patterny. A já jo, se v tom... to tohleto. Tinker's Constructu jsem se nikdy moc nějak extra neorientoval, takový naprd hrozně. Uděláme no to... No já vím, jak to chodí. Jo, uděláme teda ten Silk Road? Může být. Takže musíme někde získat, nebo někde musíme najít nějaký teda ty silkwormy. A kde to najdeš?
Jo, to je v tě, to najdeš v tom, ve stromě. The fuck, a čím? Tady, počkej, break leaves with a crook to... Jo, počkej, stůj, ne. Tímhle tím krukem, musíš to tady jakhle nič... Oh, jo! Je tam. To je ono, mám ho. Máš jednoho, jo? Mám jednoho. Okej, okay, ještě musíme najít nějakýho dalšího. Takže tímhle tím to normálně znič. A, máš dalšího? Dalšího mám. A ty to můžeš dát i do toho stromu. A on ti bude zabíjet ten strom. Možná to tak i funguje, počkej. You can plant them on leaves and they will... In... Aha, ne, počkej, ty to máš dát do toho, do... Do leavesu. Jo, tak jo. Dal jsem to tam. Vím, ne, stačí ti jenom jeden, ne? Asi jo, hele, ale když teďka to vytváří. Na to, no. Najít na ten leaves, vidíš no, to, jak tam jo. Máš ty procenta? Jo, už to... Tak já ho nechám jen pro nakažený. Případ jo. Nouze. Nebo klidně to tam dej, jestli chceš, ne. To potom vydáme z toho. Ne, pro případ nouze si to nechám. Dobře, nech si svýho červa. Jo. Hele, ale jsem zvědavý teda, jako jak z toho potom dostaneme teda ten string, to bude docela zajímavé. Já myslím, že ono to vypadne. Normálně to vypadne, že jako... Já myslím, že jo, že až budeš mít těch 100%. Schválně, teďko 95% už tady máme. No. Počkej, tak před... Aha. Rozběž to. Dobře, tak až jo. Budeš mít vždycky 100%. Takže quest máme hotovej? Jo, můžeš si dát random reward zase. Super. Tamhle nahoře vidím Visit the Mining Dimension. Má? Máme jít do nějaký Mining Dimension, Maki? Oh, sakra, chci říct, kolik tohle má MC. Čeho? Dole máš takový body, máš tam EMC. Vidíš to? Kde? Když najdeš na nějakou věc. Jo, takhle, no. Tak tohle má 10368. A co to značí tady tyhle ty body? A to vidíš pak. Jakože čím větší, tím lepší? Ne, to vidíš pak. Dobře. No nicméně, tady ten strom je úplně celý nakažený, takže si můžeme z toho totálně... Počkej. Jaha, s tím hodím, já jsem to ničil normálně rukou, tak by z toho nepadalo vůbec nic. Můžeme si z toho teda sebrat ten string, to se celkem bude hodit určitě do budoucna. A teďko, Maki, můžeme navštívit nějakou mining dimenzi. Ne, to necháš to na mě. No já si právě taky říkám, že si to necháme asi na příště, protože to bude... Určo. To bude určitě super, si myslím. Já si myslím, že v podstatě tady bychom to klidně i mohli ukončit, co ty na to? Mohli bychom. Jakoby máme takový základ, trošičku udělali jsme ty základní věci tady. Tak... Základ? Jsme celkem daleko. No na to, že jsme teďko začali, tak v podstatě jakoby... Jo, no. To je pravda. Tady v podstatě začínáme tímhle tím a potom půjdeme tady na storage a dokonce slepice. Ty slepic tady, cože? Vendon, nekoukej se na dobře, to. Dobře, pardon, omlouvám se. Takže asi tak. My se uvidíme někdy příště, konkrétně teda v pátek u dalšího dílu u Maki. Nezapomeňte se určitě kouknout a my se uvidíme někdy příště. Tak jo, zatím čus! Čus!